Poprvé to bylo tak, že jsem vlastně vůbec nevěděl, co se na to obnáší, co se tam dělá a tak dál. Zajímavější podle mě, proč jsem kandidoval podruhý, to už jsem o tom celkem něco věděl, přišlo mi, že ta práce tam není zbytečná. Na první místo bych určitě postavil spoustu skvělých kontaktů a kamarádů, který jsem si tam našel, ať už z naší školy nebo z jiné školy. Pak taky jsem poznal lidi z vedení školy, zjistil jsem, že se s nima dá komunikovat naprosto normálně jako kolega s kolegou. Máme možnost ukázat taky to, že třeba se nám líbí nějaký společenský akce a podobné věci. Já když jsem se hlásil na studium do zahraničí, tak pro mě bylo hodně dobrý, že jsem si zrovna tohleto mohl do životopisu dát, protože tady se na to kouká a možná i díky tomu jsem právě teďka studentem na ITH Zurich. Další důvody můžou být třeba to, že vás tady něco štve, nebo slyšíte od ostatních, že je tady něco štve a myslíte, že byste s tím mohli něco udělat. Já si myslím, že s tím něco udělat jde, nebo vám prostě přijde, že to teďka ty senátoři dělají nebo děláme blbě a že byste to dokázali líp, no tak tady je ta příležitost to udělat. Já vůbec nepochybuju, že by se to dalo dělat i líp a proto...